34 metros está. Jo, ale mám tam, ty vole, pozor. Ty vole, já tam mám, pozor, já tam mám velkou rybu, hele. Ty pičo. Tak jako, a, jo, je tam, a tyhle ten je hezký. Ale proříznul mi tyhle normálně to. Nechceš mi natáčet na mobil? Ale proříznul mi tyhle normálně to, tyhle ten bude dobrý. Au. Ty pičo, hele. Hala. Tyhle, ten bude hovado, jako to vidím na tom echu, jaké je. Ale podívej se. To si děláš prdel. A je v piči. Ty krávo, ale pozor. Není v piči, počkej, já jsem myslel, že v piči není, hele, je tam. On jenom kopnul, tak to jo. Ty pičo, už jsem myslel, že je pryč. A je teď hlaj... Ne, není hlaj, jo. Tak si děláš prda, hala. Tyve, ti říkám, to je ryba, tyve, to je ryba. Hala. To jsem viděl na echu, tyve, to má ryba. To je ryba, vole, kolem metr pade podle mě. Hala, je hajzl. Nebo, není, je tam. Možná si vytáhni a tě nechytu tebe. A tě nezamotám ještě, protože už je u tebe. To klidně přestanem natáčet jako jenom to, ale... Podívej se, hele. Ty pičo, tak to jsem ještě neměl, ale... Tak to jsem ještě neměl na půl tě, proto. Ty pičo. Dobrý, už jsem tě dal pryč, Ty pičo, to bude ryba jak hovado. Já to mám učený, tak... natáčej. Já bych nejradši vzal drona. Já to viděl na tom echu, tyve, to byla ryba jak hovado, tyve. Ale podívej, hele. To si děláš prdel. Jako tohle, to jsem v životě neměl na prutě, hele. Já jsem dneska říkal, že chytnu sumce. Pecka. Jo, ale proč jsem si prsta, bolí to jako kráva. Tyve, ten mi dává zabrat, ale jako chlapče. Podívej se, hala. No tak chvilku vydrž možná ještě, no. Ha. Vůbec, hele, nechytačka. Tyva, hele. Nebo počkej, pojď ke mně, já ti dám můj telefon, já mám paměť hrozně moc. Tak ti dám můj telefon, budeš to natáčet na můj. Hele, už je tady nahoře, hele. Čas, tak doufám, že ti to běží, jo.
běží, jo? Nahoře. Nevidím. Zmačkej to schválně, když to toto udělá. Protože to pustí znova. Já nevidím žádný čas teda, kámo. A zmačkej to červený, co to udělá, když zmačkej červený. Nahoře. No, ne, aplikace pro nahrávání je spuštěna pozadí. Nevím, no tak uvidíme. Tak se ukáž, ty vole. Chápu, no. Pěkná ryba konečně. Myslíš, že to je třeba metr pade? Nevím, to se uvidí, až to vyndáme, ale klidně může být. Podle mě 120, bys musel mít nahoře. To už dávno. Co si děláš, prdel? Ale už. Ty vole, tam nechci o motor to uchytnout. No, to je jasný. Suše! V Brodnický přehradě. Jak mám ten vlastně z odslizu, ne, hele, už ho bubliny. No, to už je nahoře, vole. Já jsem zvědá, jak se to vyvalí, ty vole, teda, jak to bude veliký. Já už, ty pičo! Yes! Tak to je 1,70 m. 1,70 m bych ho typoval. Fakt pěkný, vole. Ty pičo, tohle! Jsem ti říkal, že jsou tady krásný echa veliký, vole, jako. Vím, že kam ho dám. Normálně ho vemeš. Počkej, já ti vemu rukavici. Vemeš? No. Máš, ale něco si s tím udělej. Jestli to vůbec natáčí. Je. Dneska je, kolikrát to je vůbec? Počkej, ty jsi přivázal lidi k sobě? Dneska je 1. července. Dobrý. Ty dva největší sumec v mojí životě. Prořídlý prst mám sice, ale já s tím pojedu asi na popelík je to ukázat, ale... Počkej, já to vypnu.